Přicházíme s nimi do styku každý den. Bereme je jako naprostou samozřejmost a často máme pocit, že už jsou tak propracované, že lepší být už ani nemohou. Hrnce, vařečky, sklenice, prkénka, zkrátka pomocníci v kuchyni. I oni ale podléhají módním trendům a soutěží v tom, který z nich je nejlepší. Martin Wenzel natočil zrod konvice, která před 2 lety získala designerského Oscara, tedy nejprestižnější ocenění designu Red Dot Design Award. Chtělo by se říct konvice, možná i obyčejná konvice. Jen sklo a pár součástek z plastu. Jenže než z téhle baňky poprvé ochutnáme čaj, musí projít fascinující cestou plnou moderních technologií, strojů velkých jako nákladní auto a pořádně se zapotit. Naše konvice se rodí v české firmě na kraji Zlína, uprostřed designerského studia na bílém papíře. Dokonalá funkce a tvar rozhodnou o jejím úspěchu nebo propadu. První dny práce designér jen skicuje a přemýšlí nad tím, co nového by mohl přinést. Běžné konvice na čaj mají většinou jedno sítko. Konvice Ladislava Škody se zařadila po bok výrobků oceněných na mezinárodních soutěžích právě za to, jak využívá propojení sítek dvou. To je určeno k rychlému, intenzivnímu luhování například zázvoru nebo listů máty, větších vlastně lístků, zatímco v kombinaci s tímhletím menším sítkem, které má horizontální členění, nám vznikne velmi jemné síto pro opravdu velmi jemné luhování sypaných čajů. Podobně propracoval jeho tým například krájecí prkénko. Zdánlivě jednoduchá věc vzbuzuje dojem, že na ní už nelze nic nového vymyslet, jenže omyl. Díky nakloněné ploše při krájení odtéká šťáva do jednoho místa. Konkrétně tady do té drážky, takže se nám ten krájený pokrm vlastně jakoby nekoupe ve vlastní šťávě při tom použití. Papíru je cesta pro všechny výrobky stejná. Přes počítač, kde se vytvoří 3D model, míří do 3D tiskárny. Stroj za několik milionů korun pak zhruba za 12 hodin vytiskne prototyp výrobku. Vy teď máte jedinečnou možnost vidět zrod konvice v pár vteřinách. Většinou to, co vypadá dobře v 3D programu, tak v reálu už tak dobře třeba nevypadá. Takže je to vyloženě pro vizuální kontrolu, ale taky pro ergonomické zkoušky, tak abychom si zkusili, jestli například to madlo, za které se konev drží, není příliš velké nebo malé. Pokud je designér spokojený, může nechat vyrobit první kusy. Ty míří do laboratoře, kterou kromě přístrojů hlídá také Ludvík. Kdyby tady totiž začal unikat nějaký plyn, on bude první, kdo to pozná a varuje ostatní. Výrobky procházejí celou řadou chemických zkoušek, třeba za pomoci 3% roztoku kyseliny octové. Testujeme, jestli ať už v té skleněné části nebo plastové části se nenacházejí nějaké cizorodé látky, které by pak mohly přejít do potravin. Ve vedlejší laboratoři dostávají konvice zabrat po fyzické stránce. 3000 stisknutí musí držadlo vydržet jako nic. Na místo u manželek doma se testují výrobky v experimentální kuchyni, kde se zase pěkně zapotí. Výrobky se naplní vodou a postupně se vlastně stokrát ohřejí vlastně až do bodu varu a zkouší se, jestli ten výrobek je zcela v pořádku. Skleněnou součást z borosilikátového skla chemicky i tepelně odolnou vyrábí u nás jediná firma ve Světlé nad Sázavou. Z takového skla se odlévají třeba i laboratorní skumavky. Obrovskou výhodou je žárovzdornost tohoto typu skloviny. To znamená, že my můžeme do konvice nalévat přímo vroucí vodu z varných konvic. Plastové díly se zase vyrábějí v Mikulovicích na severu Moravy, u samých hranic s Polskem. Tady obří stroje chrlí jeden kousek za druhým. Za směnu jich na pásu vyjede 1800. Střípne se to vlastně do té formy, která má ten tvar, že, a která je chlazená vlastně vodou. Tam to schládne po určitou dobu, potom se to vytáhne ven a potom dále zpracováváno obsluhou.
Zatímco v jedné továrně se rodí díly na konvice, ve druhé současně vzniká také obal a fotí se reklamní materiály. Jakmile jsou všechny díly od víčka až po krabici připravené, místo strojů se do světel zářivek opět vrací lidé. Na začátku vznikal návrh konvice v ruce. I její poslední okamžiky před zabalením jsou v péči lidských prstů. Od prvního náčrtu po zkompletování konvice uběhlo půl roku. Zabalené do palet čekají v jednom z největších skladů u nás, než se na ně dostane řada a vyrazí do jedné z více než stovky zemí světa. Na první pohled vypadá jako obyčejná konvice, která může sotva něčím překvapit. Na ten druhý nás ale překvapovat dokáže především tím, jak vůbec na svět přichází.